Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. A máme tady Blox Hunt. Tady jsem. Ano, jinak můžete si všimnout, jsem plešatá. U Vendy jsem prej normálně s vlasama, u sebe jsem plešatá. Mám všechno oblečený, kontrolovala jsem to. Je to právě divný, no. Bohužel, no. Dlouho jsme Blox Hunt nehráli. Hodně dlouho. Asi tak 3 měsíce, 2 bych řekla. No, minimálně. Kurňa, ty zase seš... Já jsem Seeker. Není možný tohle. A jsem jediná? Nevím. Ne, ještě jedna by tam měla být. Nevím, dva. Nevím. Jsme dva. No, takže uvidíme, jak to teďka půjde. Jsem ráda, že jsem Seeker hned takhle na začátku, protože minule byl Benda. Asi dvakrát, nebo předtím, že jo, furt a já nic. Tak uvidíme tentokrát. Jinak jakou máme mapu? Takový kontejnery. Kontejnery? No. A hráli jsme to? Hele, já myslím, že asi jo, ale nevím. Dobře. Tak už by mě to mělo portnout. Ha. Jo, nemám ani helmu, jo? Jo, tyhle ty jsme hráli. Hele, blbec nějakej. Ne. Nebyl jsi to ty, že ne? Ne, já jsem schovaný. Už jsem že to seš ty. Já jsem schovaný celkem fajn. Jo, tady utíká stůl. Stůl tam utíká. Stůl utíká, ano. Až tak? No jasný, tyjo, tady nikdo není, škoda. Nemůžu vás spektatovat? Ale asi ne. Celkem škoda. Až tak? Jo. Bys nás chtěl takhle jako šmírovat, jo? Jo. Ale bohužel nemůžu nic, no. Co tady je tak nepřirozenýho? Mně zatím všechno přijde přirozenýho. Zatím se, že teďka jsem okolo hodně prošla. Když tak, šla jsem už okolo tebe? Ne. Ne, jo. Já jsem zatím neviděl nikoho, teda. Jsem právě celkem jako zvědavý, jako jestli mě vůbec ale tady najde. Natuška jako běhá? A to je Seeker nebo není? Není, dobrý. Mě zmátlo, jak byla modrá, ale byla normálně jako týpek, jako, tak mě to tak jako trošku zmátlo. Bylo docela divný, no. Jo, no. Stále jsi mě neviděl? Stále ne. Sakra, kde seš? Já už prošla celou mapu. Já nevím, jsem kde tajně jako schovaný. Ani tohle se nebyl? Ty zmetku. Byl? Zmetku jeden! Ale dobře ty, že jsi byl celou dobu sticha, když jsem k tobě šla. Ještě 3 nám chybí. Neviděl jsi někoho, kdo by někam šel? Právě že neviděl, to je právě totálně na prd. To je škoda. A tohle jako stůl je jako co? Asi tady je. Jo, ty tam byly, jsem teďko viděl. Sakra, tady to týpek prošacuje celý. I tady venku, jo. Asi jo. Podle mě to zkoušeli. Ne! Ha! Co, našla jsem. Ještě 2. Co? Ještě 2. Je bylo někde? Ještě 1. O, super. Kde by mohli být? Nevím, pár, jako hledám taky všude a nevidím nic. Jasný. Tady nikdo. V krabicích. Kde by mohl bejt? Nevím, tady mi to přijde takový... Ah, našla jsem ho! Vzáš srandu? Ty krásol, ten nebyl vidět, on byl takhle podstrčený pod tou krabicí, takže to vypadalo, že tam jako patří. Dobře on. Co? A máme tady druhou mapu. Tak, uvidíme. Vendo. Ojojoj, už zase. Ojojojo, asi na to mám nějaký štěstí a přísahám, že jsem si to nekupovala. Za takovouhle kravinu bych neutratila své robuxy. Ty, ono je zase ta samá mapa. Ooo, škoda. To je celkem jako docela dost velká škoda, no. Zatím tady projdem, než vy se schováte těch 17 sekund. Sakra, fejková voda. Fejková voda. Fejková voda. Jdem tamhle za těma houbičkama. No, tentokrát se schovám snad nějak líp. No, doufej. Jak jako doufej? Byla bych ráda, kdybych tě zase našla. Ne. Tady se 2 neschovali. Nesmíš, Makino. Tady nic. Tak, já tady jsem schovaný. Tady předtím 2 krychle nebyly. Byly.
Já myslela, že ne. To je jaký naprd, že když vlastně teďko si vlastně procházela celou tu mapu, tak jako plus minus asi víš, kde jako všechny ty věci jsou, že jo? No jasně, ale tady mi nepřišlo, že by byly dvě krabice na sobě. A týpek je zase na svém místě. Počkej, ono to je jinak? Co? Co je jinak? Ne, dobrý, byl to secret, ty krásně, mě se to už seklo a sedla jsem si na zadek. Můžete mi říct, co je tohle? Dobrý. A jakže se dávají ty taunty? Hele, když u tebe bude nějaký secret, tak se ti to ukáže. Aha. Já že jsem viděl před chviličkou nějakou krabici, jak tady dělá taunt. Jo. Takže ti dám jako takovou menší radu. Hledej krabici. Hledej krabici, super. Někde dole byla krabice právě. A jo. Jo. Už není krabice. Už není krabice. Někde dole byla, jo. Právě. Nevím, no. A teďka Venda mačkal, ty ses někam přesouval. Ne, ne. Jo, jo, ty teďka zdrháš. Ne, ne. Fakt ne, fakt ne. Já slyšela tu tvoji klávesnici. Zmetku jen. Já jí slyšela. Jinak viděla jsi můj nový outfit, koukej. Hustý. Mám dokonce i ksicht jiný. Oh. To si můžeš koupit. To tady tyhle ty židle ty jsem neviděla, to nevím jak patří. Zmetek jeden mě zničila. Promiň. Neprominu. To je někdo buglej. Už není, už jenom jeden. Hmm. Ale nevím teda kde, možná v těch lampách? Ale nevím. Teď ti to nepovím. Jo, a už není, super. Krása, krása. Pěkně špatný. Ale, a počkáme si na další hru, doufám, že opět budu Seeker, spíš asi už ne, no, ale bylo by to fajn. Já v to doufám, že nebude. A budeme tady mít třetí mapu, tak uvidíme tentokrát. Jo. Hej, ale počkej, ty to fakt máš koupený, ne? Nemám to koupený, za takovéhle kravinu bych neutrácela. Já se pak podívám na její účet. No, můžeš se fakt podívat, ale fakt jsem to nekupovala. Ale to už je fakt divný, jako. Jako jo, no. Proč mi teďko přišlo takový, já vím, proč ty chceš dělat ty střihy. Já jsem si to fakt, tak se budeš pak stříhat ty to video, jo? No dobře. Mi nevěří, hrozný, já si to fakt nekupuju. Lidi, a věříte jak vy? Když tak klidně si můžeš nahrát před video nebo za video, že to stříháš a že to tam nic není takovýho. Dobře. Zase dva tady nehrajou, super. Takové jako moc věcí, moc věcí tady je. Celkem dost, no. A tak máš dost času na to, abys to prošlo. A tak zase co si budem, když jsi furt ten Seeker, tak... Už bych to měla mít v malíku, viď? No to taky, ale hlavně, že můžeš lidi aspoň můžou to vidět, že jo. Ty takhle, jak to scháníš. A mně přijde, že všichni jako jsou v pohodě, totiž. Jako já nevím, no. Hele, pět Seekerů už jako. Já jsem asi na tý... Jak tuhle tu mapu teďka nevím, tak ta... Špatný. Chápu. Ha, to je blbec, já jsem se ho nedotkla, já jsem střílela na tu druhou. A on začne zdrhat. Dement. Jaja, paniku. A tady někdo skáče, ocas. Já se fakt divím, že jsi mě furt nenašla. Já nevím, kde seš, Vendo. Tak mi rád zase. Nebudu ti radit. Jen si mě hezky najdi. Asi mě hezky najdi, jo, dobře. Jo. Prostě nemůžete dávat maky furt naději. Ale ty za televizi jsem nikdy nebyla. No, to já teda taky ne. A teďka. Jsem televize! A viděl jsi mě už? Dávno. Takže fakt nejseš televize? Celou dobu tě vidím.
A ne, nejsem fakt televize. A jsem blízko? To ti neřeknu. Cože? To ti neřeknu. Do prčic, já jsem umřela. No, víš, já byl krabice. Ty jsi byl krabice, tam a neviděl, nejde... A neviděl jsem tě ani jednou. Tam byl někdy krabice. To v jiný místnosti, no, jsou. Já je nevadí, no, tak jako... Asi... Jo, počkat, já můžu spektrátit. Jo, my jsou v té místnosti, že jo? Jak ten florbalist. Jo. Musím jsem do... tam, no. Která seš? Jsi una, jako za ním za zádama nebo před ním? Před ním. Jaj. On teďko odchází, no. Tak skoč. Ne, neviděla jsem tě. No, nevadí. Škoda. Dávám tont. Makino. Co? Ty jim, že tam píšeš? Ne. Hedávej, počkej, já si to otevřu. No. Hej. A tamhle židle skáče a to je poslední ten hydr. Já jsem tady. Vendo, jak mi to vysvětlíš? Tady je poslední židle a byl teda to... Byla tam židle a byl tam poslední seeker. Fakt divný. Teda hydr. No. Divný. Musí, no nic, tak si počkáme na další hru. A jestli to si tentokrát koupíš taky. A vždyť já to tady ani nemám. Jedoby. A máme tady čtvrtou hru? Jo. Jo, teďka jsem si nebyla jistá, jestli to byla třetí nebo čtvrtá. A teď už nejsem. Ojojojojoj, teď si to užiju já. Teďka seš ty? Jo. Pustý. Jsi to koupil. Ne, já nevím, jak se to kupuje. Já taky ne. Jaká je mapa? Tam ta, co byla minule. Už zase? Jo. To je docela naprd takový, že se tam nemění ty mapy nějak víc často. A uvidíme. Za co se schováváš? Neřeknu. No proč nechci říct? A neboj, nebudu jako ty. Jak jako já? No jako ty. Takže jsi box. No jasný, vždycky budu box. O, čau kámo. Tak, už máme kamaráda. No Maki. Super. No Maki, ještě tě nevidím. Ne? A ne. Proč jsi zrovna tady takhle... To jsi nebyla ty? Co? Tady jsou dva boxy přímo, byly na sobě. Aha, ne, to nejsem. Tak, nevadí. Počkej, jakže ty máš na hlavě teda co? Počkej. Kštici. To je. No. Už mě vidíš, ne? Jo, tu korunku. Jo. Dobře. Ty, já dobře. Nevím. Tak, hledej. Se ti zalíbily počítače nebo kytky? Hele, celkem jo. Zostej ta krabice. Do prdele. Já to věděl, že to budeš ty. A vedle mě tam byl hned kluk a samozřejmě ten se pohnul a on radši začal třískat do mě a ne do toho kluka, který se pohnul. Tak to bylo jednoduchý. Aha. To bylo jednoduchý. To bylo pěkně trapný. Ok, lidi, tady to ukončíme. Čtyři? Jo. Čtyři hry by stačily. A myslím si, že se nám to povedlo, takže myslím si, že super. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.